Ok, čili jdeme ti štrznout tohle video. V dnešním videu se hrám opět hru Shakes and Fidget. V dnešní hře vám ukážu takový návod. Protože hodně lidí se ptá, co dělá tady tenhle krystal. Takže vám to vyjednodušeně ukážu. Kliknete na něho. On zmizí. Půjdete tady. Hodíte jí tam to, co chce. Takže ona chce boty, takže musíme jí najít boty. No, boty nemáme, ale možná, že jí bude stačit tohle. To hodíme a teď by nám měl vyplavat free legendární item, který Shakes and Fidget oznámil. Ale počkej, já se podívám, jestli tam musí být ty boty, a když tak ještě protočíme shop. Já jsem tu po hodně krátké pauze a boty nemusí být, takže tam můžeme hodit a budeme mít legendární tam 3, 2, 1, teď. No, sice už je 2.4., ale tohle měl být apríl, no, tak aspoň něco. Jakoby takhle, já jsem včera, že ho nenatáčel, že to byl takový opožděný úplně malý apríl, taková kravina. A teď už doopravdy, no. Co tady máme? Máme tady zase eventy nějaké, takže to je fajn, protože je pátek 8.51 ráno. Takže tak. Já se bychom měli obětovávat, že no, když ještě ne. No dívej, ty tady kde naklikáme nic za to. Hezky, do pajecky. No každopádně nabídky jsou jak vyšší rychlost. No. Jako možná, že bychom si ještě mohli. Jsem ještě neměl? No tak vidíte. Koukám, že jsme změnili na štěstí tady. Jsme měli ohňotřasa. Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Asi jo, protože tam v tom minulém jsme se třeba neměli šance. Tady se aspoň vyhnem, že jo. Máme díky tomu třeba více ran. Každopádně. Ne, to nechci kvůli toho questu. 357. Ale takže. Takže jo, jdeme tady na záchod. Propláchneme to. Háme se, ale to bude horší. Tak, ne, asi jsem dočekal. Co tohle? Tohle asi ničemu, ne? Teď to se rozebere, počkej, ale tak než už, tak bych to možná dal tady k nikundě, ne? No jasné. Tohle rozeberem. Takže má upgrade, jo, vidíte, to je i malý, takže ji to tu rovnou hodíme. Tím pádem už by mohla spadnout věžička, ale taky by mohl, aha, tak to nespadne, jelikož na ně mám dneska první pokus. No, jdeme ho zkusit, jako už by mohl spadnout, no. Každopádně v dnešním videu se podíváme zase opět na legendární dungeon. A jo, prostě si zvykněte, že ještě, jak dlouho tam je 2 dny, asi tak bude legendární dungeon. Yes! Jsem už ani nedoufal, no. Jako, doufal jsem, ale... Ale jsme 10. Tak víte, jak to je, no. No, tak to vůbec nepotřebujeme, no. Sice velikonoční epic, takový fajn, ale na rozebrání bude ještě víc fajn v tuhle dobu. No. Každopádně. Začínají Velikonoce. Hej, jasné. Legendární. 4 dny ještě. Jo, pak XP, zlato.
Jo, to je dvojnásobek té aury, to dneska budeme splachovat, ne? Díky tomu. Jo, jasně, to je zase ten event a tady máme tohle, takže nic moc nové. Ou, to je na Maru, že? Ne, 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 není. Ej, ale tak to mě asi nebude. Není. Kunigundě. Kámo. Kámo, potřebuje to. Protože dívejte, jako, mě by se to hodilo tady na tohle. Nepotřebuje to. Já se to nechám tady na tohle. Tohle rozberem. Tak. Každopádně tím pádem nebude dneska tolik toho dungeonu. Hej, dvojnásobek. Každopádně nemáme gladiátora. To už asi víte, už je tohle a teď už stavíme tohle. Jo, takže obrovský posun, jinak tady to mám nějak takhle, no. Že jo. Dáme si nějaké útoky. Hop, hop, tak. Ne, ne, ne. Mě napadla taková zpráva, počkat. Tak můžete vidět, že už jsem mi to napsal veselé velikonce. Takže jo, všichni jsou teďkom jakoby oficiálně dali velikonce. No. Asi tak, a jdeme tady. Počkej, kdo to byl, deky? To ne, to je moc, ale zkusíme ho, zkusíme ho. Když se nenaštve tolikrát. Prosím, buď takový var. Ne. Tak teď jsme mega, jakoby, zase šli nahoru a jsme lepší než 92,75% hráčů, no. Když se podíváte, jak tady jsou nějací 4... No jasné. 40 tisíc, ještě dobrá náhodou. Kámo, ještě. To bude tak 70 tisíc. Už možná ne, ale 60 ještě. Hej. Ještě dáme 100 tisíc, jo. Tak tím pádem jich tu bude ještě tak 130 tisíc, ne? No jasné. To se pak nemůžeme divit, jo. Takže jdeme na ten event. Tady takhle rotatenu. Počkej, a teď kam? Protože já musím vzít tady i dneska jednoho. Tak lidi, a bude to tento, že? Magmamor. A možná ještě tu, na té neděle, že jo? K Magmamoru. Yes, ideálně hnedka. Já mám i zkrácenou touhu teď. Hej, tak tohle je... Jo, já tady mám tenhle equipment, tak to se pak ničemu divit, že jo? No, každopádně jako zatím je ten Avenger jako nic nepřijde, ale to asi ještě přijde pak. A jinak máme tady změnu, že naši houby už ani dobíjet nebudu. Minimálně ne teď. A ten dungeon si dokončíme už jenom jednou, no. Možná dvakrát. Ne, ale... Mám trochu ti huby to chtělo, však mi za celou touhu nepadlo nic jiného, hej. Padají také ovoce, ale nepadají mi to žádné huby naspět. Třeba teď kam to je. To je hrozné. Padají ty huby. Já si povalím kratšími se, no. Hej, ono.
A tohle už je dobrá. No, konečně houba, hej. Bídný, bídný. Jako, event super. Jako, že mi padá tolik ovoce a všeho, ale... No vidíš, je střepiny, ale hub vůbec. Houby jako absolutně existují. Asi v tomhletom světě. A že třeba aspoň v téhle touze aspoň ty dvě najdu. No tak tři by to chtělo. Jako teď ještě dvě. Bychom měli 60 hezky. A jestli se tam nenajdem, tak... Tak to budeme muset zaokrouhlit, no, napade. Ne. Jo, tady někdo píše, jaký je ten kód. Takže ten kód je... Počkej, já to první zkusím. Podle mě je to... EASTR 2021. Tak i houbička, už má takové to... A s dírou to je podle mě jenom záleží. Hm. Tak, jestli je tu Happy Easter, tak zkusíme. Ty lidi musí jde o to uvažovat. Zkusit uvažovat. Já vím jak. Buď takhle. Nebojte mě, já to přijdem. Nebo takhle. Co? Teď on to tam napsal. No, každopádně, když už se to na tohle nehodí, tak si myslím, že to bude že hodně. I tady by to možná tak bylo. Nic. Nic. Tak ta Rumbartovi, no. Tak mu dáme velikonoční epik. To a vím, trochu kam to jako hodně. Každopádně tohle rozebere celkem dobře, hlavně ten look. Jako celkem spokojenost, no. Víš co, tak já mu to zatím nechám. Až mu padne šutr, tak mu to tam dám, no. Chuj, na goldu máme strašně hodně, takže to tady můžem vyklikat. Pojď, je 12 000. Hezky. Tak tohle ještě taky trochu kliknem, že jo? Tak. A... Aha, to ještě nebyla odjetá touha, hm? Jo, houba. A ještě jedna, kdyby padla. Teď. Ne, počkat. Teďkom ještě taky ne. A teďkom. Tady na ten můj quest. Hop. Ne, tak tady na ten... Teď. To je aspoň něco, no. Takže... Tady tohle by nějak tak bylo. Jo, ještě kostky. Půjme hrát o krystaly. Jinak jednou jsem hodil a padly mi všechny krystaly, takže jsem měl nějakých... Kolik, že tam bylo? 4500. Pojď. Ne. No, každopádně. No, jakoby nevím. Nevím. 20, tak. Co jsem udělal? Nevím, okej, nebudeme řešit blbosti takzvaně, ale nakrmíme tady našeho. Si teď pletu, že mám nakrmit tamto. A jo, hej, teď jde tolikrát.
No, tak Oslinečka dneska má jako trošku šťastný den. Jako Koheň ovšem, ale taky, no počkej, Chobošev taky. Hej, ten Chobošev jde na Kinčo. No jo, je to tak. Tím pádem už bychom měli dát pořeho hada. Když se pak najde, že jo, v tom v čarobchodu. Ale zdarma mám pocit, bohu jsem mohl na Vockovi. No, každopádně. Jdeme tady rozbít Indiáčka. Ne, to byl špatný nápad. On střílá jenom kritiky. Tak ne, asi. OK, no, takže půjdeme. OK, prohlédneme si ho, no, to bylo teda. Jinak lidi dívejte, kdo nás zautočil, jo. Ale počkej, to už někdo jiný. Nás zautočil. No, já zase rozbiju, že? Každopádně... jdeme na to, no. Včera jsem... jako hrál jsem to párkrát, jakoby bez točení, že jo? Já nevím, jestli dvakrát, tak jsem se dostal tady, jak vidíte. A už to není vůbec jednoduchý, lidi. No, kámo, to se fakt asi vyplatí čekat do stovky. Jo, no, bus. Come on. Jaj. Takže 3 dny. To když tak, jako já jsem uvažoval teďka, jestli to urychlit, ale pak jsem řekla, že ne. Že kdybych třeba už pak byl fakt skoro na konci a chyběl mi poslední dny, tak to urychlím až pak, no, takže. Přesně jak tak, já ještě si můžu na jedno bonusové pivko. Takže jak pojedem co nejkratší, abychom třeba z toho ještě vyhráli houbu navíc, jo. No tak musí sám to je vyplatit, jo, nějak. Jakoby hodnotně, tak takhle ano. Jo. Vidíte, ještě krásně huba. Ok, máme nějaké prachy, aspoň něco takhle kliknem. To stačí, očarováno, očarováno. Cože? Meč pomsty. Jo, tak tohle ale se hodí. Meč pomsty, počkej. Já jsem to měl, dobrý. Ne, tohle se fakt neměl stát. Takhle. Takže já, no. Takže v dnešním videu jsme zase zvedli nějaké staty. Jo, doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr klidně. A já se s vám budu těšit u dalšího videa, no. Tohle byly videa z Velikonoc a počkat, ještě tak jako příležitostně půjdem na Vocka, ne. Jinak ty další účty jsem se rozhodl, že asi pomažu, ne, nebo jako, ne že pomažu, ale že prostě, že to nechci mít, no. Takže tak, takže prostě nevím, štvou mě straší. 500, 376, nejvíce, co? Ale buď tady bude nějaký lepší. Není, tak já zrobím tohle, protože tohle jsou strašně malé staty a prostě nehodlám tady bojovat s takovýma to špatnýma statama, takže jo. Jinak tady, jak jsme se už byli v minulých dílech, tady tohle je úplně dead. I vodka, že jestli k němu už nemám e-mail. Už ani heslo mi nepovolili, tak to už je taky takový sranda účet, vidíte, že tu mám i špatný klan, jo, jedeme tady nějaký huvára, který si myslím, že je úplně špatná taktika, ale nevím. Nevím. Třeba zase tak špatná, vidíte, prostě. Nevím, já to obětu a uvidím, co se s tím dá dělat, ale moc spíš ne, no. Každopádně jdeme tady tohle, tady tomhle celkem beru na to, že jsem teďkom, že jo, jak jsem nehrál, tak jsem mu doplnil plné životy, tak bych řekl, že mu celkem i vemu. No a
Kdyby mohl padnout, zkouším furt tohle na fory pokusy, už by mohl padnout, takže si myslím, že... Počkej, jak tady mám ještě houbu, tak zkusíme něco, co má ale význam už. Gerd Horský, jestli to je celá, nevím. Tady jemný obr. A musím furt jenom kritiky, nebo ne furt, ale často. A on mi nesmí dávat takové kryty. On mi dává strašné kryty. On na ní nebere, ale jak valí ty kryty, tak si mi vždycky úplně totálně, jakoby, že ho dobere, takže tak. Jaký velokonční? U velikonočních Marvinu. Kámo, já jsem se chtěl podívat u svatodušní neděli, to asi není nic teďkom. Možná, že... Kámo, já jsem se chtěl podívat, protože dívej, tohle je na to, takže tady bude co? Takhle, tady je co? Kámo, to bylo úplně jasné, že tady něco bude na Velikonoce, já jsem říkal, že to bude něco dál, tak jsem to neřešil, že jo, protože jsem myslel, že to bude něco tady, tady, ale takhle. Kámo, osinečka už by ho mohla dát, zkusíme? Yes, a jdem si pro, no nejdem si pro ňu, Marvinu, kámo. Jsme normálně, a tak oni trvají jeden den, ne snad. Jestli jo, tak, tak ty to v prdele, no. A zase ty touhy jsme dostali ty ovoce na toho porazit, no, takže. To je, když tak bych ho zítra vykolektnul, no, protože to se určitě vyplatí. No, každopádně, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak dejte like. Pokud se vám tohle video nelíbilo, tak dejte zase video dislike a chápete like, dislike a jo, kdyby nám z toho legendárního podzim mělo něco padnout, tak aby už to bylo něco pořádného. Jako tohle, už mám celkem staré. Tohle, tak na půl, a nechtěl bych, aby mi padlo tohle, tohle, tohle určitě. Tohle nejlépe taky nezbraň klidně. No a tohle asi. No, takže buď tohle, nebo zbraň ideálně, jako nejvíc zbraň, ale za tohle bych se taky nezlobil, no. Tak uvidíme. Takže jo, mějte se krásně a čau.